Dobré poledne, vážené dámy, vážení pánové. Celostátní soutěž Obec přátelská k rodině byla v letošním roce vyhlášena 12. května Ministerstvem práce a sociálních věcí a stálou komisí pro rodinu Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky, jak již bylo řečeno, ve spolupráci s Asociací center pro rodinu a sítí mateřských center. Jsou to obce, které zkrátka dokázaly vytvořit podmínky pro rodiny, které v těch obcích žijí. A to si myslím, že je nesmírně důležité ocenit, protože jako kdo jiný než obec má blízko k rodině a kdo jiný než obec zná problémy a starosti těch svých rodin a zná jejich potřeby. Čím je vaše obec přátelská k rodině? Tak já si myslím, že díky tomu, že tady máme s sebou děti, jsme to ukázali. No. Jinak my jsme obec Lány a hlavně si myslíme to, že tam můžou žít všechny generace pospolu, máme tam pro ně dostatek velké vyžití, jako těch nejmenších, třeba domeček pro děti, až pro ty nejstarší, což je dospočetnou službou. To je malej Matěj Alkora, tam to ještě neřekne sám, protože to neumí. Jsem už je v Lánech, nebo vám? Dobře, já jsem v Lánech spokojená, jsem tam 8-10 let a jsem tam doma. Tato soutěž, která vyhodnocuje obce podle jejich aktivity v prorodinné politice, je z mého pohledu velmi důležitá, nesnad proto, že tady byla rozdána ocenění ještě spojená s nějakou finanční částkou, která umožňuje naplnit v jednotlivých oceněných obcích konkrétní projekty. Spíše proto, že tím chceme zdůraznit, že prorodinná politika není jenom záležitost celostátní politiky, není to jenom záležitost nějakých finančních příspěvků, dotací nebo podpor, ale je to i záležitost komunální politiky. Jestli mohu, já jsem sice současný starosta města Rychnov nad Kněžnou, ale skutečně 12. den ve funkci a proto taky při předávání ceny je bývalý místostarosta města Rychnov po dvě volební období, který vám k tomu rozhodně řekne víc. A otevřeně řečeno, veškeré zásluhy patří na hlavu předchozího vedení města, nikoliv na naše. Tak myslím si, že jsme se zúčastnili po třetí a letos se nám ten dotazník dařilo vyplňovat nejlehčeji, protože ty zkušenosti byly a zvýraznil bych mobilitu občanů, kterou se nám podařilo díky městské dopravě zajistit. Ta podle hodnotitelů byla unikátní, dlouhodobé zkušenosti s komunitním plánováním sociálních služeb, protože Rychnov nad Kněžnou byl pilotním městem kdysi a byly tam i další věci, které byly výrazně odlišné od jiných měst a komise je zřejmě vyhodnotila tak, jak je vyhodnotila. V letošním roce byla situace trošku výjimečná tím, že to ocenění předáváme v období, které je po komunálních volbách, tedy v některých případech se stává, že to ocenění přebírá nová reprezentace té obce a já musím říct, že velmi oceňuji to, že se někteří tady k tomu přihlásili a v podstatě poděkovali tomu bývalému vedení, protože přebírali ocenění, o které se oni osobně nezasloužili, o které se zasloužilo minulé vedení. Konkrétní kritéria spočívají v tom, že ta obec vlastně vypíše, co všechno pro ty rodiny udělala a ta rozmanitost je velmi široká, to znamená, mohou to být samozřejmě mateřská centra, mohou to být místa v mateřských školkách, mohou to být různé společenské akce, mohou to být ale třeba nízkoprahová centra pro mládež, zkrátka pro celou rodinu a já si myslím, že to je hrozně důležité, že toto komunitu stmeluje, že doteďka jsme mluvili jenom o tom, kolik vlastně základních investic ta obec vynaložila, ale tady ty aktivity, které jsou přímo zacílené na tuto cílovou skupinu, jsou strašně cenné, protože to se zúročí, opravdu i do budoucna zúročí, protože to zlepšuje vztahy v té komunitě. A ten život ve městě a v obci není jenom o tom, že tam mají postavenou novou silnici, ale je to i o tom, jestli ty lidi mají třeba místo, kde se mohou setkávat, kde se můžou vzájemně poznávat, kde mohou zlepšovat své vztahy, tak to je hrozně důležitý. Čím třeba konkrétně si to ta obec zasloužila? Jako co tam je tak jako zvláštního, novýho, jinýho? Čím si to obec zasloužila? No vším, co tam prostě teďko v posledních, já nevím, pěti letech je. Co tam třeba je? Přejďte se podívat, my vás provedeme.